Máme docela dost gemů, což znamená, že kdy budou další gemy. Oh, ježiš, až v 15. Ježiši. No, jsou tady teda star tokeny, tak si asi dáme si... Ona je právě, že takhle změněná. Piper. Pane bože, Pem! Mně to jako přijde hezčí, jo? Vypadá tak víc nadupaně. Ještě by to chtělo skin nerozu a už budu fakt spokojený. Nasadíčko moje. Žiju. Healuju se. Tak, a jdu jim dát gól. Ne, on se do mě trefil, těsně ale trefil. Zase se trefil. Ne, utíkej. O, tak malý hápeček mu zbylo, dobrý, mrtvej. Tak, a dej to, pojď si dát gól. Mr. P, dej to. Ne, on tam umřel. Pojď. Já jsem normálně viděl, že někdo měl už Gale'a na Star Power. Jak to tam protahali? No nic, teď jdu. Tak, musíme... Ne, on je stanul! Proč, krutý osude? Pojď, dej to. Mr. P, pojď, Mr. P. Dej to, prosím. Jo, nice. Hodím tady healovač, ať už se rovnou healujem. Wow, ne. Do něj, do Franka. Na poslední chvíli ultimátka. A ty mi nezaváz. Ne, kurňa, měli jsme si víc vyčkat. Tak, dobrý den, pane Riko. Pojď. O, dobře, tučňák, dej to. Dobrý, máme tu win. Vyzkoušeli jsme Pemku. No, jak si nadupaná, co? No, nechybí nám málo pohárku a mohli bychom se dostat tady k těmhle dalším pavrům a ty fakt potřebuju, takže já se dodá celý showdown a vidíme se za chvíli. Tak s dovolením tady si vezmu jeden power cube. Ne, El Primo, nech mě. No, to nám to začíná. Kurňa, -6. Já si tady s dovolením jenom vezmu 3 bedničky v rychlosti. Děkuji mockrát. OK, jsou už jenom 4 brawleři. Ne. Moje pavry. Je. Pojď. Jo, a dobrý, a teďka jenom tady. Ne, toho El Prima nedám, ne. Kurňa, my jsme tam měli zónu. No nic. Takže dámy a pánové, měli jste tam tu kartu, jak zhodnotíte tohle video? A ještě je tu jedna otázka na Arlise, kde jsi sehnal sakra tolik odběratelů za takovou chvíli? Ale nic. Ještě si teda dáme jednu hru. Já to pro vás udělám. Dámy a pánové, právě jsme umřeli. -2. Nám chybí 10 tokenů, což když bychom dali Karla na rank up, aby jsme získali v Brawl Passu Big Box, takže pojďme to společně odehrát. Zase tady máme 4 brawlery. Tady jiný Karl, taky s ultinou, no. Ne, tam je Tara, kterou jsme na začátku nechali přežít. Tak a jdu rushovat, jdu to tam rozbít. Super, máme tu win.
Takže pokud se ti video líbilo, nezapomeň tady zanechat like. Už to zbrojovou pás si tady klajneme. Odběr, zvoneček, nezapomeň tohle video sdílet. O, Big Box, pojďme si to otevřít. No, 59 coinů, 8 bavrů na B, 10 na Franka a 20 na Dynamika. Jak jsem teda řekl, nezapomeň tady zanechat like, odběr, zvoneček, nezapomeň to video sdílet. Myslím si, že jsme svůj kanál hodně za poslední dobu vylepšili a do dalšího videa. Čau.